Dobrý den, ukážu vám, jak rychle a komfortně vytvoříte daňové přiznání, včetně přehledu pro sociálku a zdravotní pojišťovnu v našem softwaru ZA Office. Účetní a daňový poradci s tímto programem zvládají i stovky klientů. Vyplním údaje o poplatníkovi, které mi zůstanou i do dalších let. A nyní přejdu k daňovému přiznání. Zapíšu příjmy a výdaje z podnikání. Program je ideální pro optimalizaci daní. Když změníte jedno číslo, například příjmy nebo výdaje, vidíte hned výslednou daň, sociální i zdravotní, doplatek, přeplatek i zálohy. Doplním další příjmy, které se mě týkají. Příjmy ze závislé činnosti, příjmy z nájmu, ostatní příjmy, příjmy ze zahraničí. Dále odčitatelné položky, penzijní připojištění, životní pojištění a tak dále. Daňové odpočty na děti a manželku se doplní automaticky. Tímto mám daňové přiznání a přehledy hotové a přejdu k tisku. Vytisknu vyplněné formuláře, které mají shodnou podobu s originálním tiskopisem a také mohu rovnou odevzdat nebo odeslat elektronicky. Daňové přiznání. Přehled pro sociálku a přehled pro zdravotní pojišťovnu. Když skončím práci, data zálohuji. Akce trvá pár vteřin a vyplatí se. V programu je samozřejmě i návod a u každé části jsou pokyny k vyplnění přiznání a přehledu. Toto video je pouze stručná ukázka toho, co program umí a jak rychle se s ním pracuje. Navštivte naše webové stránky www.zaoffice.cz a dozvíte se více. Můžete také telefonovat 602 583 800.